Dámy a pánové, máme za sebou první turnaj Ostravského Kanára kategorie junioři. Máme zde dva vítěze, máme tady Ondru, Ondro, gratuluju, a Matyáše. Pánové vyhráli svoje kategorie, přičemž Ondra vyhrál kategorii starších a Matyáš mladší. Začneme teda tady u mladšího. Matyáš, jak se ti hrálo? Výborně se mi hrálo. Výborně. Myslíš, že by ses uchytil u starší kategorie? Ne. Myslíš si, že ne? Ne. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že jo. Zažil jsi nějaký nejlepší nebo nejtěžší zápas? Jo, zažil. A který to byl? Dokážeš říct ke konci nebo ze startu spíš, že se chytil někdo těžkého? No, tady někdy ze startu proti tomu Markovi. Markovi. A uvidíme se i příští měsíc? Jo. Jo? Asi jo. Ondro, co ty? Jo. Nejtěžší zápas. Měl jsi tady nějaký kamarády? Jo, měl. Nejtěžší zápas byly ty první dva, než jsem se rozehrál. A poslední dva, které byly lehčí. Jak jste spokojení s cenama, pánové? Jo, dobré ceny. Dobré to je? Nakoupíte, vyměníte a najíte se? uvidíme se taky, Ondro, příští měsíc. Jo. Jo? Pánové, děkuju moc krát, mějte se krásně a my se na vás těšíme i příští měsíc. Ahoj.